V dnešním videu jsme se zabývali článkem, který se jmenuje Pravý člověk, pravý Bůh, Pán Ježíš, pravý člověk, pravý Bůh. A koncil Chalcedonu říkal, došel k závěru, že Ježíš je plně člověk a plně Bůh. Jeho dvě přirozenosti nejsou smíšené, zmatené, oddělené či rozdělené. To jsou jakoby nějaký trošku detaily k historickým koncilům na toto téma. Nakonec tedy ale po Nikajském koncilu pořád nebyl dominantní ten pohled Nikajského koncilu, ale arianismus dokonce zastávaný i Konstantinem, císařem. A zde byli lidé, jako byl právě Atanáš, kteří bojovali za ortodoxní, biblický, nikajský vyznání. A nakonec se toto vyznání stalo jedním z těch pilířů. A skutečně dneska jsme procházeli řadu veršů a řadu svědectví v písmu. A pokud někdo přijímá Boží slovo, tak musí nakonec věřit i v božství Pána Ježíše Krista. Evangelium nedává smysl, pokud je Ježíš svou přirozeností andělskou bytostí, protože je člověk, který musí zaplatit, jakým způsobem může zástupná oběť fungovat, jak může andělská bytost pokládat svůj život, nebo jak může stvořená bytost jakoby, která nemá boží přirozenost, odpouštět hříchy. Nedává smysl. Ve zkušenosti by to vedlo modlářství, protože uctívat máme jenom jediného Boha. A Ježíš je uctívaný v Bibli, máme ho uctívat, mluví se tam o vzývání Hospodinova jména. A je to zásadní doktrína, zkrátka, kterou praví křesťané, kteří mají Ducha Svatého, budou přijímat. Jo. Jak jsem říkal na začátku, může zde být období, kdy jak si člověk ty věci objevuje. Přece když jsme uvěřili, tak jsme všemu hned nerozuměli. A Duch Svatý, jak zjevuje pravdy písma, tak tohle je jedna z těch základních a nejvíc a nejjasněji zjevených pravd písm, pravd Božího slova. Jo. A znovu, jde o to, jakým způsobem přistupujeme k písmu. Musíme začínat u toho, co je jasně zjeveno, co je jednoznačný. A pak dále, když se docházíme na nějaký sekci jiný, která nemluví třeba o božství vůbec, jo? Ale něco zmiňuje. Například svědci Jehovy teď tímto způsobem argumentují, obrázně zase. A začínají na místech, který buď mluví o lidství Pána Ježíše Krista, nebo o jeho roli jako syna. Například, že se Pán Ježíš modlí k Otci. Tak ke komu se modlí? Modlí se syn k Otci přece. Není na tom nic složitého. Světkové Jehovy často nerozumí ani doktríně o Trojici a dopouští se stroman argumentace a argumentují vůči jednoosobnímu nějakému modalismu. Jo? Syn se modlí k Otci. Není na tom nic složitého. Je řada dalších veršů, na který můžou jakoby apelovat. Ale pokud věříme, že Bible je neomylná a stavíme na jasným, tak nemůžeme dojít k jinému závěru, než k těch, ke kterému jsme došli. Jo? Než k tomu, kterému jsme došli. Jo? A to, že Ježíš Kristus je pravý člověk a pravý Bůh, že je plně člověk a plně Bůh. A pokud se máme přijímat jako křesťané, že jsme věřící v Ježíše Krista, tak musíme přijímat i toto učení. Jo? Jak jsme četli na začátku, kdo nepřichází s učením Pána Ježíše Krista, se zdravým učením, tak ho nemáme přijímat, nemáme s ním ani stolovat. Každý, kdo zachází dále, kdo argumentuje racionalisticky ve svým omezeném myšlení. Jo? Člověk je hloupější, než si myslí. Jo. Máme stavět na tom, co nám zjeví Boží slovo. Máme stavět na tom, k čemu nás vede Boží slovo. Ne na tom, jestli dokonale rozumíme, jak může Bůh být jeden a zároveň tři, jak může existovat v jednotě tří osob. Jo. Bůh, pokud je Bohem, je-li Bohem, tak nás musí přesahovat. A přesahuje nás v řadě věcí. A
pokud není jenom velkým člověkem, tak i musíme do určitý míry vyznávat, že nás i mnohem přesahuje, že jsou věci, kterým nemusíme nutně rozumět, i když budeme růst v poznání po celou věčnost. Jo? Ale my věříme v Boha, který nás stvořil ke svému obrazu, a ne v Boha, kterýho si tvoříme my podle svého obrazu. Jo? Tak v tomhle videu jsem se chtěl zabývat božstvím Pána Ježíše Krista. Prošli jsme spolu ten článek a ten článek jde do docela hloubky, ale rozhodně existuje i řada dalších veršů, který jsem nezmiňoval. A neznám nějakou jednu knihu, která by zmiňovala všechny mimochodem. Jo? A stačilo by úplně jednodušší jeden jasný verš. Jan 1:1. Na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha a to slovo bylo Bůh. Pro lidi, kteří rozumí gramatice, kteří věří Božímu slovu, je tohle samotný dostatečný zjevení. Jo? A tak tohle video je určený jak pro nás křesťané, abychom si ty věci opakovali, abychom byli připravení na evangelizaci, a také pro lidi, kteří tyto věci popírají. Jo? Protože tyto lidé ve skutečnosti popírají Boží slovo a nestaví na Božím slově a na svých tradicích a nevěří tomu, co Bible doopravdy říká. Protože Bible doopravdy říká, že Ježíš je pravý člověk a pravý Bůh. Tak ať vám Pán Bůh žehná a u dalšího videa se uvidíme. Ahoj.